tady videa. Dneska si zahrám zase na sérii a rovnou nám tady někdo zvoní. No. Dobrý den, A dobrý speciální den. se tady. Response 10. Dobrý den, dobrý den. A Je, to je moje posílka, tak jdeme spát. nějakou si vyber a jdeme zatím teda spát. A dneska se speciálním hostem bych jsem to tady chtěl dodělat náš aspoň barák. No, nějak bych jsem to tady chtěl udělat a to tady mám připravila. Tak si to, pane. Bude to Tak mi vypadat dáte nějaký dobře? věci, pane? Bude to vypadat dobře? Jo. Indro, dáš mi taky nějaký věci teda? Co potřebuješ? Na minutu. No, potřebuji nějaký krumpáč, já jsem úplně... No, chudej. počkej, já ti dám sekerku a můžeš jít pro dřeva a takový. Výborně, tak já jdu pro dřevo. Dobře, tak dobře. Jo, já jsem mal spadnu. Tak tady to dáme. Teď trošičku... Není tady nikde blízko i poušť, že bych natěžil písek. No to nevím. Ale zombík úplně full armor má. A umřu, mě zabije. Lidi v off-screenu jsem vám chtěl říct, že jsem tady udělal takhle hlínový schody. Protože se samozřejmě zlepšíme. Takže nebereme práci tady. Hlínovýma schodama. Umři ty zombíky, jeden zelený. Mě zabil. Písek. No to nevím. Ale zombík úplně full armor má. A umřu, mě zabije. Teď v off-screenu jsem vám chtěl říct, že jsem tady dělal takhle hlínový schody, protože se samozřejmě zlepšíme. Takže nebereme práci tady. A jdu natěžit nějaký písek, máš nějakou lopatku? Nemám, to už nemám. Nemáš Já lopatku, jsem tak já si potřebuji jdu dřevo craftit. na to. No. Já si ji vykraftím, mi to nevadí. Potřebujeme dřevo na podlahu a na prostě vybavení toho. Tak dobrý, tak já si jdu, já jdu pro nějakou, teda pro nějaký to, Třeba. pro nějaký ten písek. Ok. Já se zničil krumpáč. Že tam dal ty tyčky. Si dáme svůj krumpáč. Takhle. Ale prasátko. Takhle taky zabij. Zvonky tady zatím nepotřebuji, to za hodně. Připař zrovna, tak mám písek. Vzal nějak hodně zvonku. Šest písku, to je málo. Musíme tady takhle trošičku to podělat. Předělat, nepodělat. A lidi, pokud byste chtěli ještě další video tady s Rismondem, tady dejte tak třeba 4 lajky a bude další video tady s Rismondem. Dejte 25 odběratelů a bude další video. Za 4 lajky a za 25 odběratelů tak se natočím ještě jedno video tady s Rismondem. Ano. Ano, samozřejmě. Tady, ale tady je jedna postel, vezmeme jednu postel navíc, vždycky jsou jednu postel. Jo, kdyby si někdo chtěl spát. Knihovnu asi nepotřebujeme. No zatím to tady takhle vypadá jako koska. No knihovnu chcem, ne? Budeme potřebovat fakt hodně písku, jo. Kolik tak potřebujeme? Já mám 23 písku. Tak potřebujeme tady udělat jedno takovýhle sklo, druhý Já 8. to mám. Rozhodně chci to nějak je- to hodně vyplnit i tady. No nevím. Asi to bude ještě hodně práce tady. Tak jsem udělal takhle sklo. Tak to tady takhle poničíme trošičku. Já nemám moc žádný důvod, měl bych se ani s tím. Tak jsem udělal... No, padne. A, nepadne. Tak, hop, Jsem udělal tady tu střechu takhle. No, tam. to jsem nedělal zatím. Tady bychom mohli udělat tajnou sklíž třeba. No, takhle to tady zatím necháme, kdyby náhodou. Ještě tady máme to dřevo. Třeba fakt hodně dřeva samozřejmě. Tak já se vracím domů teda. Dobře.
úplně přesně nám to vyšlo. Mám 46 písků. No. Jo, to asi stačit bude. Tam ještě nějaký uhlí a dřevo. Mám u sebe teď všechno. Dřevo jsem natěžil, asi 26 je ho tam ještě nějaká. Není. Tolik. No já ho teď mám všechno u sebe, takže. No. Tady mám ještě takhle. Tak. To uděláme hezky. Takhle. Hezký schodiště máme. No, tak dobrý, tak já jdu craftit, ale No, to vypadá hezky. ne. To uděláme takhle. No. Ne. Vypadá to dost hezky. To si udělám, jo, nějak. Tak teď se tím líbí naše schody. Jo, jsou krásný. Takže, tady to nepotřebuji, tady to taky ne. No, je si celkem mega Tady myslí. to tady nepostavím. Tak jako takhle to, co spodní patro už máme, trošičku ještě tady tohle co ze zora musíme celý udělat. Zde tady máš potom jo, krásný jsou tady. Jsou výborný. Máš potom v té čestce to maso, který jsi tam dal. Jo, Vůbec. Já bych mohl jít něco těžit. Co potřebuješ? potřebujeme fakt mega moc písku. Já jsem přines asi 46. Ne? Tak ho dáš vypec? Já jdu rovnou tady zazdít jdu tady skrýt rovnou tady to. Jo, a ještě pak tady udělej okna. Jo, ale to by se nemusel nejdřív vyrobit, víš. No a já ti to jenom říkám, a pak tady půjdeš nahoru a tady uděláš jako celý, jo. OK. No tak je to i tvůj dům, tak si tady něco taky dělej s vámi, jo. Prosím, co jsem měl dělat ještě? Dělej si co chceš, je to i tvůj barák. Jo. Já to vím. Tak. Hlavně potřebuju to sklo, aby jsme to tady udělali lezivou. Tam se nikdo nechodí. No, Tady mám udělat takový dvojsklo, jo? OK. No tam taky uděláme, tu můžeme koukat na Tady nikoho. takhle udělám dvojsklo, tak Dobře. to. Takže takhle a tady potom taky dám ještě jedno sklo. A tady by jsem odsaď udělal nějaký vchod, třeba do dalšího baráku, tam bychom mohli udělat nějaký baráček další. Tak. Kdeže by si udělal baráček? Třeba tamhle, tady jsme udělali fotku, tamhle, tady někde v té skále. To jsme mohli. No, aby jsme to tady jako rozvětšili. OK, dobré. Dobře. Počkej, tak já tam budu pomalu nosit sklo nahoru, mám dvě skla, to bude hrozně moc. Okay. Krumpáč, potřebuji krumpáč. Banán. Dej mi potom prosím kamenný krumpáč taky. Děkuju. Okay. Myslíš si, že to tady bude hezčí celý ze dřeva nebo se kamenají? No já nevím, když to nakombinuješ, tak to bude podle mě hezký. No tak jestli mám, jako stěny budou teda kamenný a podlaha dřevěná. Jo. Dobře. Nebo nech to takhle, jak to je klidně. To je jedno. No, to vypadalo stejně divně. Máš nějaký kameny, já teda jdu těšit něco málo, aby jsme tady vyměnili ještě tu hlínu. Tady máš. Všechno. Jo, dík. Tady něco mám. Maso, tady se to už vypejká. Musíme mít nějaký uhlí hlavně už. No spíš za chvilku budeme muset jít spinkat, protože den už je zase u konce. Co u konce zase den? No den, no. Ježiš, ne. Jo, no. Tak. Tady budu muset doničit tu hlínu. No, to holíme vypadá. No nevím, tady tohle patro si udělej jak chceš. No, to mi budeš taky pomáhat znova. No jo, ale tak tohle není jenom můj barák. To já vím, ale jako, že mi tady můžu pomoct. Jo, tak teď to vypadá něco lépe.
taky, ale za chvilku bude spodní. Se podívám, co máme vůbec tady za rohem hned. OK. Měli jsme asi jít pomalu spát. Au. Jsem tady, podívám, tady máme písek nějaký. Aha, u nás noc, dobře. Za chvíličku bude noc. Tamhle je to uhlí a tam, co tam daleko. Já jsem šel. Já jsem se jenom šel podívat. No tady jsi. Dobře, ale... No, tady dojdeme spát. Postýlky. Ok. Ty jsi spomnul do mě. Tady vezmu pár toho skládu. Tam nahoru to dodělat. Budu dodělávat. Tak, no, tady jsem z toho udělal nějaký online schody. No. Já tady taky něco prodělám. Já jdu asi na to, na dřevo. Už nemáme. Já musím Okay. dělat stejně to. Můžeš rovnou dojít i pro písek. Ok. Tak 26 mám. Jdeme ovečka. Tady máme tady to. To se nakopat, to nevadí, papání není důležitý zatím. Jo. To je Není písek, ale tohle to si rád vemu. Já to železo bude. Máme postavit naší farmu. písek. Tak já si udělám ještě podlohu, teda lopatu. No, mám tam lopat. Někde tam nějaký lopata. Já jsem si vzal kamenou. Dobrá. Dobrá. Jo, tady máme i to uhlí, hned tady tak já vemu. Ty uhlí jsem možná ještě žil. Tohle mě stačit, hop. Au. Tady to uhlí je. Ježiš, to vypadá. Taky veme, toto taky. To já nebudu. Možná se mi zničí tady icon, páč. Nejdřív odnesu uhlí, pak půjdu na dřevo. Tam vypeče si ten písek. Nebo to sklo. Totálu. Tak, dobrý. Uhlí máš v peci, jo? Jo, dík. A už jsme tam někam hodil to? Co? Jestli si dostal, dojdeš i pro ten písek potom? Já nejsme těžím jaký to dřeva a pak jdu na písek. Jo. Jak bych to půjčil, prostě vypadá. Tak. Palička někde? Au. Já nesu spát. Tady má 2 hnízda včely. Tady bude víc. Tady probouráme stromečky. Tady je necháme. Přece. Víme tak všechno tak na nás. Jdeme po písek. OK. Tak 26 mám. Jo. Tady máme tady to. Jsme se napapat, to nevadí, papání není důležitý zatím. Jo. Písek, ale tohle to si rád vemu. To je železo. Jsme mohli postavit naši farmu. Ale zničené jsou portál. Jo. No proti našemu domu, nebo naproti našemu domu. Někde v tom lese. No, tam byl, ne? Máme jaký železo, asi máš. No. Kolik potřebuješ takto písku? Cože? Kolik potřebuješ to písku? Nevím, ještě pár potřebu, třeba 30. Jo. Já nám tady někde udělám zahrádku taky. Ty máš železo? Nemám ještě železo, ale... Nevím ještě. Čem fakt hodně písku. Teda,
Potřebujeme na tyto železo, ale jsme si mohli postavit farmičku. No právě. Já bych potřeboval najít železo, no. Pokud dáš like do příštího videa, ho najdu. Mm, Se musím dostat domů. teď se vypadá. No. Pusťte ten barák. Au. Tak, máš to tam? 37 na to máš. Já tady jde postavit tu zahrádku, jo, tady by to bylo dobrý. Tady takhle chudá. Jeden stack silný a jeden polostak. 62 dřeva jsem dal do toho. Krumpáč, máš nějaký krumpáč, prosím? Nebo mi to kope aspoň. Klidně si ho nech. Já si vytvořím svůj. Ještě v České je 62. Jo, 62 dřeva. Ok, dík. Aha. Tak. No, teď nám tady vyhazuje jen housku, to dobrý. Aha, to je jenom když to dělat dřevěný. Tak já ti pomůžu. Tak. Ty schody necháme takhle, nebo je uděláme dřevěný? Také uděláme dřevěný taky. Máme nějaký. Nebo chceš udělat kamenný nebo dřevěný? Já bych je udělal dřevěný, když už jsme začali, nebo když už jsem to začal dřevěný. No, tady jsou podstatně jedny kamenný aj. No to nevím. To jsou kameny, jo, tak když bychom je udělali dřevěný, tak. No když je uděláme taky dřevěný, tak jako by to šlo, teoreticky. Tak. Když... Tam. No, to vypadá asi. Tady ty taky uděláme teda kamenný, teda dřevěný. Jo. No, tak to vypadá dobře. Tak, tady to, aby to vypadalo, že to... No, tady to. Ne, mi to nevyšlo o jedno. No, tady spadlo. Takže mi budou 3. Tam tady spadlo. No. Já jsem Už jsem vypekla nějaký to... Tak. No. Jde pod dolů. Jo, no. Tak já si lidi asi myslím, že pro tenhle díl by asi mělo být úplně všechno. Tak pokud chcete pokračování, tak nezapomeňte dát like, odběr a čus.